Čau lidi, tady Zerk.cz a opět tady máme nový level, už máme 13. level a můžeme si vybrat nový kouzlo a já to dám tady do toho torrentu, což je taková ohnivá tyč, nebo tyč, takový ohnivý plamen to je, to asi pak ukážeme, je to takový hezký kouzlo, ale bohužel stojí 45 class pointů a vydrží jenom 5 vteřin. A já si to dám, jo tak napřed se to naučíme samozřejmě, tak. A já si to dám tady místo té kletby, protože ji stejně nějak extra nepoužíváme na PvP. A my si teda můžeme rovnou vrnout do hry a ukážeme si teda ten torrent, jak vypadá. A uvidíme, jak nám to půjde. A já koukám, že nám to netka našlo hru, což je super. Takže máme Sandstorm Temple, krásná pouštní mapa. No a jenom doufám, že to nebude rozehraná hra. Protože takhle na rychlost, že nám to našlo hru, to je takový zvláštní. Ujíme, ne dobrý. Je to normální hra. Kde začneme od začátku hezky pěkně s ostatníma. Jinak můžeme se teda podívat na tým, jaký to máme. Jsme v modrém týmu a zase nemáme paladina, no bohužel. Dobře, ale koukám, že v protějším týmu má jenom jednu ohnívku a v našem týmu jsou dvě. No a my zase nemáme jednoho gunnera. Oni mají zase dva gunnery. No, uvidíme teďka, kam spane ten meteor. Jo, dobrý, tak meteor je uprostřed. A asi bych tady neměl běžet takhle s ostatníma, takhle přes ten střed, protože mě tady může kdykoliv, kdokoliv sejmout. A já to tady netka vezmu nahoru. A to bych se napřed musel taky do někoho trefit, jo. Ne, dobře, tak teď, když jich je tam víc u sebe, tak tam se určitě do někoho trefím. No, a Gunner si přímo za náma postavil dělo. No, tak si nás zabije, jo. To jsme nezačali zrovna dvakrát nejlíp. Kudy pak to nesou? Co? A tady možná mohl pomoct našemu Berkovi zabít, jo, tak podařilo se nám ho upálit, ještě než ho tam stihl zabít toho našeho Berka. A ten už je teda mrtvý, trpasník. A tady nějaký tank okolo mě proletěl. A už nám zase došla mana. A ne, zezadu nás zase zabil Inquisitor. Parchant. To se nedělá tady to. Jen počkej, až budeme mít full epic věci. Jen počkej. A já teďka vůbec nevím, kudy má běžím. Hledám nějaký pěkný místo, odkud bychom mohli střílet. A třeba tady odsud, jdeme hnedka na tu druhou ohnívku. Dobře, tak ta už se nám tam schovala. Jo, oni to nesou k nám, ten meteor, to ne, teda. Panem, zastavte. No bohužel nemáme ještě 45 class pointů na ten torrent. Škoda, donesli to tam. A koukám, že nějaký náš trpaslík se tak ujal tady meteoru a už jim to tam hezky nese. Tak snad to tam někdo přijde mu na pomoc. Ale jsme tam taky nesli jeden meteor. A jo, aha, tady byl netka u nás gunner. Tak ten nás tam hezky rozstřílel. A taky už by mohl trošku změnit ten teleport, co? Taky pořád na jednom stejném místě, oma.
Tak pojďte, neste to tam. Honem, neste to tam. Aha, tady za náma jde několik lidí. Jo, ještě tady Gunner, tak já je tady vyhodím. Tak bohužel nás tady stihli zabít, no, než jsme vyhodili. Škoda, už jsme to tam skoro měli donesli. No jasně, teleport máme pro nás stejný místě. No, teď se aspoň docela hodí, no. A já je nechám takhle ještě trochu projít. A použiju ten torrent, když jsou takhle hezky za sebou. Tak, použiju torrent. A jak to takhle hezky za sebou, tak je tam hezky spálíme všechny. No, bohužel to trvá jenom 5 vteřin, no. A ještě nás tady ten trpaslík přitlačil na tu antipersonální minu. A tak, aspoň jsme ji tady zneškodnili. No, kdybychom ji nezneškodnili, tak teďka by ten... Nevím, jestli to je Berserker nebo tank, tak by tam spustila a odhodila by ho. No, ještě, že jsme ji spustili teda. A kdo pak to tady běží? Berk, jo? A vůbec jdu. Vůbec na to nemysli. Tě tady netka vyhodím a zkusím ho takhle ve vzduchu několikrát zasáhnout. Jenže... Radši uteču. Utíkej. Jo, dobrý, tak on po nás nějak nechce jít. ale taky se mu to nelíbí, když ho tady pořád do něj střílíme. To jsme měli takové svá štěstí, že jsme tam spadli a že se do nás tím pavratakem netrefil, protože to by nás už určitě zabil. Tak co, uvidíme tady na někoho? Ale jo, dáme, už tam nesou. Tak je tam podpoříme střelbou. On došla na mana, tak si tady zase trošku nabereme tou meditací. Paráda. A už máme zase spoustu many. Já doufám, že po nás nepůjde ten Inquisitor. No, ne, dobrý. Naštěstí nejde po nás. No a co tam dělá? Musíš taky níst, jo. Kam pak zmizeli všichni? Tady najednou nikdo není. No tak tady můžeme teda ukrást meteor. Dobře. Když to nikdo nenese, tak teda my. Tak už nás tady zase zabili. Tak ještě pár vteřin a jdeme jim na pomoc. Tak, kde pak bude teleport? Jo, tak už je na jiném místě. Jsem myslel, jestli to nešlo postavit znovu na to stejné místo. Jo, tak po nás jde přece jenom ten tank. My mu zkusíme tady někam utíct. Bude, nemá cenu se tady s ním pořád prát. Co? Jde po nás? Nejde, dobrý. A my teda jdeme tady útočit na toho trpaslíka. A vůbec na to nemyslím, že bys sem chtěl vyskočit tanku. Jseš moc těžký, sem nevyskočíš. Tak nás tady schodí náš Inquisitor. Nás tady schodil, a to nevadí. Už to tam neseme, super, nese to tam. A já zkusím. Zkusím jít takhle sem, trošku to nějak obejít ze zádu. Bohužel tady po nás jde Inquisitor. Ne, dobrý, tak. No, tak přece jenom jde. My ho tady hnedka vyhodíme a zkusíme ho tady ještě zapálit ve vzduchu. Tak zdá se, že už nemá moc životu, protože nějak utíká od nás. A jde tady po nás ještě ten zombie. No, teď tady po nás půjdou dva zombíci, to je fakt skvělý. A my tady použijeme teda blesky. Tak už nás tady stihl Inquisitor zabít. Jak na nás použil to kouzlo na přidávání zdraví jemu. Nám to samozřejmě ubíral. A já bych tam mohl zase použít ten torrent. A jestli teda se do někoho trefíme.
Co? A on tam zrovna nikdo nezbyl, co? Tak, 45, aspoň tu zbytečně jsme spotřebovali. Onem, neste tam. Už jenom minuta a půl do konce. Onem, pojeb, jdi. Já tady můžu toho gunnera vyhodit z toho děla. Ale... bohužel nás tady zabil. Berk ze zádu. A nebo někdo jiný. Netuším. Zrovna jsem tam moc neviděl. Tak tady to už máme prohraný, tady tu hru. Prohráváme 1-0. A to bohužel nemáme šanci to tam dodat. A abych se mohl zase nastřílet ne, těch 45, aspoň tu, aspoň na ten torrent. A uvidíme, no. No a když takhle po nás furt půjde nějaký hráč, tak to se teda vlastně nazbíráme. Tak už nás tady zase zabil. Jsem to říkal. No, my se sotva respawneme a už bude konec hry. Tak toho tam už moc nezmůžeme. Tak jasně, ještě tam donesli druhý meteor. Tak to jste si aspoň vydělali, no. No, no, už je stejně konec hry, tak já můžu tady použít ten torrent. Stejně už je konec. No, on nás ještě stihl zabít předtím, než se tam objevil konec hry, no. V poslední vteřině to ještě stihl. A tak co, nějaká příští hra už bude lepší určitě. Já teda doufám, že snad. No nic no, tak mějte se fajn, užijte si zbytek prázdnin a zatím čau čau.